Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN120 se věnuje řešení kvadratických rovnic s parametrem. Příklad první. Řešte rovnici x na druhou plus px plus 9 rovná se 0 s neznámou x a reálným parametrem p. Naším úkolem je určit množiny všech řešení, které odpovídají jednotlivým hodnotám parametru. Nejdříve určíme diskriminant rovnice. D se rovná b na druhou minus 4ac a po dosazení dostaneme p na druhou minus 4 krát 1 krát 9, to se rovná p na druhou minus 4 krát 9 je minus 36. Nyní mohou nastat tři případy, a to, že diskriminant je roven 0, větší než 0, nebo je diskriminant menší než 0. Nejdříve vyřešíme případ, že diskriminant se rovná 0. To znamená p na druhou minus 36 se rovná 0, to znamená p se rovná plus minus 6. Je-li diskriminant roven 0, má kvadratická rovnice 1 dvojnásobný kořen minus b lomeno 2a, po dosazení máme minus p lomeno 2. Je-li parametr roven minus 6, dosadíme za p číslo minus 6 a dostaneme kořen 6 lomeno 2, což se rovná 3. Jestliže je parametr roven 6, dostaneme kořen x se rovná minus 6 lomeno 2, což se rovná minus 3. Nyní vyřešíme případ, kdy diskriminant je větší než 0. To znamená p na druhou minus 36 je větší než 0. Tuto nerovnici vyřešíme graficky. Nulovými body jsou čísla plus minus 6. Načrtneme tedy parabolu, která protíná osu x v těchto číslech. Nerovnice má být větší než 0, to znamená vyhovují nám části nad osou x. Těmto částem odpovídají otevřené intervaly minus nekonečno minus 6 a 6 nekonečno. Je-li diskriminant větší než 0, má kvadratická rovnice 2 kořeny minus b plus minus odmocnina d lomeno 2a. Dosadíme-li, dostaneme minus p plus minus odmocnina diskriminant je p na druhou minus 36 lomeno 2. Poslední případem je, že diskriminant je záporný, to znamená p na druhou minus 36 je menší než 0. Této nerovnici vyhovují všechna reálná čísla ležící v otevřeném intervalu minus 6, 6. Je-li diskriminant menší než 0, rovnice nemá řešení. Řešení dané rovnice zhrneme do tabulky. Je-li parametr roven minus 6, je kořenem dané rovnice číslo 3. Jestliže je parametr 6, má daná rovnice jediné řešení, a to číslo minus 3. Je-li parametr z otevřeného intervalu minus 6, 6, daná rovnice nemá žádné řešení. A je-li parametr z otevřeného intervalu minus nekonečno minus 6 nebo z otevřeného intervalu 6 nekonečno, má daná rovnice dva různé reálné kořeny minus p plus minus odmocnina z p na druhou minus 36 lomeno 2. Příklad druhý. Řešte rovnici px na druhou minus 4x minus 1 se rovná 0 s neznámou x a reálným parametrem p. Nejdříve určíme diskriminant této rovnice. D se rovná b na druhou minus 4ac, po dosazení dostaneme minus 4 na druhou minus 4 krát p krát minus 1.
Minus 4 na druhou je 16, minus 4 krát minus 1 je plus 4, krát p je 4p. Nyní rozlišíme, zda je diskriminant roven 0, větší než 0 nebo menší než 0. Jestliže je diskriminant roven 0, máme rovnici 16 plus 4p se rovná 0, odtud p se rovná minus 4. Pro toto číslo má daná rovnice 1 dvojnásobný kořen 4 lomeno 2p, což se rovná 2 lomeno p. Dosadíme-li za p číslo minus 4, máme zlomek minus 2 čtvrtiny, což je minus 1 polovina. Nyní vyřešíme případ, kdy je diskriminant kladný. To znamená, 16 plus 4p je větší než 0 a parametr je tedy větší než minus 4. Je-li diskriminant kladný, má daná rovnice dva různé reálné kořeny. X1, 2 se tedy rovná 4 plus minus odmocnina z diskriminantu, který je 16 plus 4p lomeno 2p. Pod odmocninou zjednodušíme výraz, vytkneme čtverku a dostaneme 4 plus p. Odmocnina ze 4 je 2, to znamená máme 4 plus minus 2 krát odmocnina 4 plus p lomeno 2p. Čitatele vydělíme dvojkou a dostaneme 2 plus minus odmocnina 4 plus p lomeno p. Ve jmenovateli máme parametr p, proto musíme zjistit, zda má rovnice řešení pro p rovno 0. Dosadíme-li do zadání, dostaneme 0 krát x na druhou je 0, minus 4x minus 1 rovná se 0. To znamená, je-li parametr roven 0, má daná rovnice řešení x se rovná minus 1 čtvrtině. Nyní vyřešíme případ, že je diskriminant záporný, to znamená 16 plus 4p je menší než 0 a parametr je menší než minus 4. Jestliže je diskriminant záporný, daná rovnice nemá řešení. Řešení dané rovnice zhrneme do tabulky. Jestliže je parametr roven minus 4, má daná rovnice jediný kořen, a to minus 1 polovinu. Jestliže se parametr rovná 0, je řešením dané rovnice číslo minus 1 čtvrtina. Je-li parametr z otevřeného intervalu minus 4 0 nebo z otevřeného intervalu 0 nekonečno, má daná rovnice dva různé reálné kořeny 2 plus minus odmocnina z 4 plus p lomeno p. A jestliže je parametr z otevřeného intervalu minus nekonečno minus 4, daná rovnice nemá žádné řešení. Příklad třetí, řešte rovnici x na druhou plus 2x plus 1 rovná se px plus px na druhou, kde x je neznámá a p je reálný parametr. Převedeme výrazy na levou stranu rovnice. X na druhou plus 2x plus 1 minus px na druhou se rovná 0. Z prvního a posledního členu na levé straně rovnice vytkneme x na druhou. X na druhou krát závorka 1 minus p. Z druhého a čtvrtého členu vytkneme x plus x krát závorka 2 minus p. Plus 1 rovná se 0. Nyní určíme diskriminant rovnice. D se rovná b na druhou minus 4ac, tedy 2 minus p, to celé na druhou, minus 4 krát 1 minus p, krát 1 se rovná. Výraz 2 minus p na druhou umocníme podle vzorce. 2 na druhou je 4, minus 2 krát 2 krát p je minus 4p plus p na druhou. Minus 4 krát 1 je minus 4, minus 4 krát minus p je plus 4p.
rovná se p na druhou minus 4p plus 4p je 0 a 4 minus 4 je 0. Diskriminant je tedy roven p na druhou. Opět rozlišíme, zda je diskriminant kladný, záporný nebo roven nule. Nejdříve vyřešíme případ, že diskriminant je roven nule, to znamená p na druhou se rovná nule, tedy i parametr je roven nule. Diskriminant je nula, proto má daná rovnice jeden dvojnásobný kořen, minus 2 plus p lomeno 2 krát 1 minus p. Za p dosadíme nulu a dostaneme minus 2 plus 0 je minus 2 lomeno 1 minus 0 je 1 a 2 krát 1 jsou 2. Minus 2 lomeno 2 je minus 1. Pro diskriminant větší než 0 platí, že p na druhou je větší než 0. To platí pro každé reálné číslo kromě nuly. Dostaneme kořeny minus 2 plus p plus minus odmocnina z diskriminantu je p na druhou lomeno 2 krát 1 minus p. Odmocnina z p na druhou je p. Prvním kořenem je tedy minus 2. P plus p je 2p lomeno 2 krát výraz 1 minus p. V čitateli vytkneme dvojku, dvakrát závorka minus 1 plus p. Dvojky zkrátíme a dostaneme zlomek minus 1 plus p lomeno 1 minus p, který je roven minus jedničce. Druhý kořen je minus 2 plus p minus p lomeno 2 krát výraz 1 minus p. P minus p je 0, to znamená dostaneme minus 2 lomeno 2 krát 1 minus p. Zlomek krátíme dvěma a dostaneme minus 1 lomeno 1 minus p. Rozšíříme-li zlomek minus jedničkou, dostaneme zlomek 1 lomeno p minus 1. Ve jmenovateli máme výraz p minus 1. Zjistíme proto, zda má rovnice řešení pro p rovno 1. Dosadíme do rovnice a dostaneme x na druhou krát závorka 1 minus 1 plus x krát závorka 2 minus 1 plus 1 se rovná 0. Máme rovnici x plus 1 se rovná 0, to znamená, pro parametr roven jedničce je řešením dané rovnice číslo minus 1. Nyní nám zbývá vyřešit poslední případ, kdy diskriminant je menší než 0, to znamená p na druhou je menší než 0, což nikdy nenastane. Řešení dané rovnice zhrneme do tabulky. Je-li parametr 0 nebo 1, má daná rovnice jeden kořen, a to minus jedničku. Je-li parametr libovolné reálné číslo, kromě 0 a jedničky, má daná rovnice dva kořeny, a to čísla minus 1 a 1 lomeno p minus 1.